pondělí 14. listopadu primátor hlavního města Prahy Bohuslav Svoboda oficiálně navštívil městskou část Praha 8. Společně s ním přijel náměstek primátora a bývalý starosta Josef Nosek. Hosty doprovázel současný starosta městské části Praha 8 Jiří Janků a vedení radnice. První kroky vedly na Kobyliskou střelnici, v současné době jedinou národní kulturní památku na území Prahy 8. Svojí dobou výstavby by se mohl brzy stát kulturní památkou i rozestavený bazén Čutka, který se staví více jak 25 let. Zde se primátor zajímal o celkový průběh stavby a následně nám exkluzivně odpověděl na ožehavou otázku ohledně bazénu Šutka. Jestli mají obyvatele Prahy 8 dále snít nebo dokonce věřit, že se bazén dostaví? Tak myslím si, že je zázrak, že ještě věří tomu, že někdy nějaký bazén tady bude, ale já bych je chtěl všechny ujistit, že i po tom dnešním jednání na stavbě, i po tom, jak připravujeme rozpočet, přestože máme samozřejmě obrovské problémy v okamžiku, kdy tady nastupuje druhá vlna recese, ty prostředky nejsou, že na Šutku je uvolníme a měla by být v tom příštím roce dokončena. Takže byste měl být vlastně, jestli to dobře počítám, 9. primátor nebo 8. 9. primátor, na který by konečně mohl otevřít ten bazén Šutka. Myslím si, že 8. teda, ale je to skutečně věc, kterou bych udělal rád, protože to vnímám jako obrovský dluh Prahy vůči místním obyvatelům, ale i vůči celé Praze, protože takovou věc si ta Praha zaslouží. Příjemné setkání čekalo primátora v domě s pečovatelskou péčí v Burešově ulici. Další jeho v pořadí 3. zastávce na Praze 8. Zde se setkal se seniory a slavnostně přestřihl pásku k nové konferenční místnosti. Dalšího moderního místa pro plnohodnotné setkávání seniorů, například při přednáškách nebo kulturních akcích. Primátor samozřejmě nezapomněl navštívit pražskou unikátní kavárnu, která nese název Tichá kavárna a kde obsluhuje neslyšící personál. Zde odpovídal na zvídavé otázky návštěvníků a samozřejmě nezapomněl ochutnat místní vyhlášenou kávu. A jak to bývá při dobré kávě v příjemném prostředí, začíná se neformálně diskutovat nejen o současných projektech, ale také o pohledu do budoucnosti. My vám jeden takový pohled a novinku exkluzivně přinášíme. Co to bylo za obrázky, co jste ukazovalo panu primátorovi? Listovali jsme projektovou dokumentací Domu sociálních služeb, což je vlastně plánované nové zařízení městské části Praha 8, na které se připravujeme a které je velice očekáváno. Toto zařízení má sloužit 50 klientům převážně s diagnozou demence a toto zařízení je nejenom na Praze 8, ale v celém hlavním městě velmi nedostatkové a už dnes mohu říct, že zařízení nestojí, ale lidé se ptají, kdy už bude otevřena a kdy případně by toto zařízení mohli využívat. A na závěr dáme slovo samotnému hostiteli, starostovi městské části Praha 8. Jak on hodnotí setkání s panem primátorem? Měli jsme možnost mu ukázat naše projekty, ať už budoucí, nebo i ty, které se zatím nepodařilo realizovat. A spolupráce s hlavním městem Praha je ta cesta, jak by se dali realizovat v budoucnosti. Je určitě pozitivní, že pan primátor nám přislíbil, že finance v příštím roce se do rozpočtu podaří dát, to znamená, v příštím roce by se mělo na Šutce plavat.